Dobrý večer. Dneska si budeme povídat s Aničkou. Posílám hnedka pozvánku. Anička je v Kansasu. Takže snad se nám brzy připojí. Dobrý den, zdravím Lukáše, zdravím Michala. Tak, zdravím Míšu a spousta dalších. Tak, čekáme na Aničku. Doufám, že se brzy připojí. Tak, výborně, to byla Anička. Ahoj, Aničko. Tak, jak pak se máš, jak se ti daří? Mám se dobře. Daří se dobře. Super. Tak nám něco řekni o tom, kde jsi, něco o hostitelské rodině, jak to všechno probíhá. Tak já jsem byla umístěná v Kansasu do tříčlenné rodiny. Mám hostitelskou mamku, to je učitelka tady na mý škole. A potom hostitelský teďka ten pracuje pro jednu firmu. A mám ještě hostitelského bráchu, tomu jsou 3 roky. Tak jo, s tím je sranda. Jo, takže si užíváš, že máš takhle mladšího sourozence doma? Jo, občas to je teda hlasitý dost. Ale jo, užívám. Co, jak jde škola? Jak to probíhalo z začátku školního roku a do posud? My jsme vlastně kromě asi jednoho týdne po Vánocích jsme byli pořád prezenčně ve škole a jenom se nám vlastně posunula výuka. A jo, bylo to v pohodě, museli jsme teda nosit roušky, měli jsme jakoby ze začátku různý směry, po kterých jsme mohli chodit po chodbách, aby jsme jako nechodili zpátky a tak. Mm-hmm. A museli jsme teda utírat stoly dezinfekcí, což teda děláme pořád a pořád nosíme roušky, ale byli jsme ve škole celý rok. Takže za tebe je super, že jsi měla téměř normální rok, jakože jsi chodila do školy. Jo, určitě. Nějaké zvláštnosti nebo něco jiného, co třeba předmětů? Celkově ten vztah s těma učitelema, v Česku je to takové všechno profesionální a že prostě učitel a žák, ale tady se prostě ty učitelé snažili mě poznat a říkali mi o svých rodinách a tak. A tak to bylo takový zvláštní, že spíš ke mně mluvili jako ke kamarádce, než jako ke studentce. Tak jo, to bylo fajn. Musela jsem se na to trochu zvykat. Mm-hmm. Měla jsi třeba nějaký komplikace, že jsi třeba v rámci nějakých hodin nebo ze začátku díky té bariéře, že to bylo třeba hodně náročné a musela si někoho požádat o pomoc? Ani ne, jenom někdy, když jsem něco potřebovala, tak jsem se zeptala, ale všechno proběhlo tak nějak bez komplikací. Mm-hmm. Jaký předměty jsi měla první semestr a jestli jsi něco měnila na druhý? Měla jsem matematiku, algebru, druhou, což teda je to dost lehký, ale aspoň jsem se zopakovala nějaký základy a objasnila jsem si něco, co mi nebylo jasný, třeba z český matematiky. A potom jsem si dala angličtinu pro juniors, pro 11. třídu, což je americká literatura. A potom jsem měla nutriční předmět, což bylo vlastně jenom o zdraví výživě. A dál mám španělštinu, umění a měla jsem americkou vládu, to byl hodně zajímavý předmět. A potom jsem si dala anatomii a fyziologii. Mm-hmm. Tam nebylo náročný kvůli těm výrazům a absolutně jako odlišným jazyku. To je asi ten nejtěžší předmět, protože vlastně já většinu toho nevím ani v češtině a teď, jak jsem se musela učit, jak funguje srdce, všechno v ajině, tak to bylo dost náročný, ale jako jazykově mi to pomohlo hodně, že teď už si to dokážu představit, když to slyším v angličtině, tak to je Když se na to podíváš zpětně, udělal jsi dobrou volbu s těma předmětama, nebo teďka zpět, tak bys si mohla vzít třeba tu matematiku těžší? Já si myslím, že rozhodně těžší.
že je to lepší, když máte možnost se trochu, no, když je to na vás trochu těžší a trochu musíte zabrat, protože třeba v té anatomii a fyziologii mě to potom pomohlo i třeba jenom, nejenom to, že jsem se naučila spoustu nových věcí, ale i po té jazykové stránce je to pro nás hodně výhodný. Já bych. Takže jo, já bych to určitě nebála. To, co já jsem vám říkala, nebát se toho a jít do něčeho trošku těžšího, ale já, že ten strach z začátku a ten šok je, jo. Já jsem právě mě matika v Česku, mě to prostě nejde a dost s tím i zápasím. A tady mi prostě řekli, že bych mohla dělat i tu, jakoby oni tady mají rozdělený, říkají tomu honors class, a což je jakoby nový level, nebo jako vyšší level skoro už na vysokoškolské úrovni. A oni řekli, že bych klidně jako tam mohla jít, což mě úplně strašně zaskočilo. Je to jiné. Je u vás na vaší škole ve státech těch prvních 14, toho prvního i druhého semestru ta možnost, abyste si vyměnili ty předměty, nebo o tom nevíte? Nevím, nevím o tom. O tom. Dobrá. Mimoškolní aktivity. Ze začátku jsem dělala tenis, což jo, bylo to fajn, akorát jsem nebyla, tak akorát jsem nezápasila, tak to bych jako doporučila, že když, jakoby je to fajn, když jste v tom týmu, ale když se neúčastníte těch soutěží, tak jako na vás není, jak bych to řekla, no prostě nejste středem pozornosti, asi takhle bych to řekla. Takže možná jako pro budoucí studenty bych doporučila třeba vyměnit ten tým. Ale teď, co jsem s tím, teď dělám atletiku, tak to už prostě normálně běhám a dělám soutěže, tak to je prostě, se cítím víc jako součást toho týmu. Takže to je fajn. Jak často trénujete? Každý den po škole. A školu máte do kolika? Do 3:20. A pak hnedka od 15:30 máš trénink? 2 hodiny? Jo, potom mám trénink. Jo, a jak se dostáváš těch 5:30? Ono to je normálně asi 5 minut jenom. Takže A ono někdy jako... Jo, já to mám jenom od školy asi 5 minut to pěšky, takže já normálně chodím tam a zpátky. tak to je super, protože to seš jedna z mála, většina studentů klidně 20, 30 i 40 minut autem nebo autem, tak to máš obrovskou výhodu, že bydlíš. Jo, to mám. Co různorodý prázdniny a svátky, jak jsi to prožila? Jo, díku vzdání, to jsme měli tady. Vlastně většinou jsme to strávili tady doma kvůli covidu. Ono na podzim to bylo, se situace trochu zhoršila. Takže jsme vlastně byli doma. A vařili jsme vlastně, na díku vzdání jsme měli tradiční americkou večeři a na Vánoce jsme udělali tradiční českou večeři. A to jsem jim pouštěla i 3 oříšky pro popelku, tak to se jim líbilo. A jo, nějak jsme to prožili doma, povídali jsme si a bylo to fajn. Co stesk, jak jsi to zvládla po celou tu dobu, jak často jsi třeba v kontaktu s rodiči a kamarády? No, na začátku to upřímně nebylo tak strašný, protože všechno bylo nový a měla jsem spoustu věcí, co jsem mohla poznávat. Bylo to horší podle mě v lednu a v únoru, když už všechno bylo takový okoukaný a Zajetý. nevím. No a bylo to, jako s covidem tady nebylo moc co dělat, takže jsem si řekla, se mi stýská, ale A co jsi většinou si dělala, když jsi voláme. No, buď to jsem třeba zavolala domů, to mi pomohlo, anebo jsem, já nevím, mě třeba pomohlo o tom si povídat s mojí hostitelskou rodinou a třeba jim vyprávět nebo ukazovat jim fotky a nevím, vyprávět jim vzpomínky, co mám a tak, to mi pomohlo. Takže oni byli ti, za které ty jsi šla, aby takhle. Takže důležité tam Jo. říct o té hostitelské rodině. Jo, určitě, protože oni třeba nikdy nevěděli, co mi je a báli se, že jako je to kvůli ním, ale což nebylo, takže určitě jim to hned říct, že prostě jsem jim řekla, že se mi stejská. A tak jsme si o tom povídali a bylo to dobrý.
Takže nezavřít se u sebe v pokoji a být na drátě s rodinou doma. Stalo se ti, že bys plakala do telefonu rodičům? Ne, nestalo se mi to jako chvilka, a jsem si říkala, ty jo, fakt mi chybí, ale že bych se to, tak to ne. Já vím, že jsou tam a těším se na ně, ale. Dobrá, nějaký, já vím, že ty máš velký plány na konci pobytu, tak nám k tomu něco řekni. No, už se strašně těším. Tak 28. hned, co skončí vlastně škola, tak vyrazíme v karavanu a vlastně projedeme celý státy až nahoru do Alberty. Zastavíme se teda v Yellowstoneu, ale jinak na cestě zastavovat moc neplánujeme a pojedeme celou cestu až na Aljašku přes Kanadu a státy a ne, zní to strašně šíleně. Cesta nám podle plánu by měla zabrat asi 9 dní, když se teda nic nestane na cestě. A pojedeme teda s karavanem, který jsme tady opravovali celý jaro, tak to byl náš takový projekt. No a odtamtud já tam vlastně s tou, ona, hostitelská rodina se tam stěhuje, takže já tam s nima budu v jejich novém baráčku pár dní. A potom pojedu navštívit ještě kamarády v New Jersey, s kterými tam strávím asi týden a potom už teda poletím domů. Byla teda rodina mezi tím na Aljašce v rámci teďka třeba poslední půl roku tím, že kupovali domeček, způsobem to zabydlovali, nebo ne? Nebyli tam, ale moje hostitelská mamka tam žila před pár lety, takže ona tam má kamarády, kterým pomáhali vlastně s tím výběrem toho baráčku a tak. Takže všechno doma balíte, úplně že odevzdáváte dům a všechno dáváte do... Jo? Všechno se tady balí, já právě ještě v pokoji mám docela plno, tak už musím začít se pomalu všeho zbavovat. Super. Nezapomeň jenom dvě zavazadla. Já se pokusím. Jo. Tak jo, máš nějaký vzkaz pro třeba budoucí studenty, co bys doporučila, co se ti opravdu jako líbilo, co tě hodně překvapilo a co jsi dělala třeba jinak loni na podzim, když jsi... Já bych se určitě nebála vyjet, ono takhle, zní to hrozně. Někteří lidi v Česku na mě koukali, jako proč to dělám a tak, ale opravdu vás to hrozně posune žít s jinou rodinou a vidět, jak ostatní fungují a celkově poznáte tu zemi úplně jinýma očima. A je to fakt skvělý a určitě poznáte strašně moc i sami sebe, protože tady vás vlastně nikdo nezná a můžete být kýmkoliv, se vám bude chtít. Tak to je takový, pro mě to bylo hrozně takový osvobozující. A bylo to hodně fajn. Takže to je asi můj vzkaz, aby se nebáli, že to bude dobrý. A že si to... Že je to velká zkušenost v života. Určitě. Neskutečná. Dobrá, tak jo, Aničko, já děkuju za čas. Děkuju i divákům. Já se asi pro tenhle školní mám rozloučit. Studentů má hodně, hodně plánů na další neděle a spousta z nich už se balí a v 4-5 týdnů. A pro další účastníky budu plánovat opět rozhovory od září. A ještě jednou děkuju, mějte moc, moc fajn a ráda tě uvidím, až budeš. Děkuju. Tak jo, měj se hezky. Ahoj, mějte se. Na.